že spravedlnost tu není žádná. Proč se malí děti rodí s rakovinou? Přemýšlím a ptám se, čí je tohle vinou. Ale matka příroda už dávno rozhodla, koho obdaruje a komu nic nedá. Ale jsme to i my, co si svou zemi ničíme. Obsazujeme kontinenty a na sebe střílíme. Amazon je domov bohaté fauny, za chvíli vymítí, aby měli sauny. Ale kdo tomu zabrání? Možná hnutí Greenpeace, když si by jim pomohlo pár lidí z hippies. Atomový plyn uniká do ovzduší, na světě poletuje spoustu smutných duší. Na Ukrajině lidi ví, co Černobyl jim způsobil. Některý lidi zabil a jiný znetvořil. Zmatená doba je to, co nás trápí. Láska k lidem vede přes telefonní dráty. Lásku nesmíš jenom brát, ale taky rozdávat. A tě ani nenapadne se u silnice prodávat. Žádný alkohol, už vůbec ne žádnej fet. Jinak by si šla k zemi jako zvadlý květ. Proč se malí děti prodávají do otroctví a proč pracujou ve velkých království? Ta jejich práce je hrozně náročná, potom je čeká jen večeře skromná. V Malajsii byla velká voda zvaná tsunami, ničila domy svými silnými vlnami. Tahle zlá vlna zasla spoustu životů a ukázala světu, jak nebezpečnou hraje hru. Proč v Americe vraždí většině nezletilí a proč u nás jezdí lidi většině podnapilí? Lidský život má ale nesmírnou cenu, nejde ho koupit za žádnou cizí měnu. Zmatená doba je název mého alba. Některý mě poslouchají a do jiných ze stanků palba. Chudáci ty vojáci, co stojí v prvních řadách, ty budou jako mrtví v první zemi padat. Nastane někdy globální oteplování, je to snad mýtus nebo vědecké kázání. Jestli je to pravda, tak někdy roste ledovec a to bude všem šťastným dnům konec. Buď rád za své přátele, protože jsou to jenom oni, který tě vždy podrží. Uctívej své rodiče, jsou to totiž jenom oni, kteří tě naplňují lásku, opravdovou lásku. Buď rád za každý den, který můžeš strávit se svýma milovanýma lidma, protože nevíš, kdy takovýhle dny můžou skončit.